Takže ahojky, už to natáčím to tak po páté, ale neva. A dneska bych vám chtěla něco říct a ukázat. Takže, ještě se vám taky trochu představím. Takže jmenuji se Emma, budu takhle natáčet unboxingy a tedy. A můžeme jít na to. Našla jsem takhle malinkou, jo, dalo by se říct, takovou tašvičku neboli povozdrov, kde jsou staré věci. Staré sbírky hraček. Tak se ji pojďme ukázat. Tak a můžeme jít na první věc. Jsem se tady už tak připravila, protože jsem to natáčela jsem to jakože takto. Takže to šlo blbě vidět zase. No a první jsou takhle postavičky a k tomu vám musím něco říct, taky příběh. Já jsem vždycky měla jenom tady tyto postavičky. Kdo neviděl videjko na mém druhém kanále, tak jste viděli, že jsem rozbalovala 3 věci a padly mi tam ty samé v tom videu. Potom jsem rozbalovala ještě jednu a taky mi padlo to samé. Ale potom jsem byla mega happy, že mi padl mi potom tenhle ten králík nebo zajíc. Vypadá tak podle těch uší, chápeme se. No. A potom mi zase padl ten zajíc. Ale měla jsem samé žluté, jo, mají ocásky. Můžete si takhle hezky povšimnout, že mají takhle ocásek, tohle má takhle kulatý a tady tyto mají vlastně taky to. Já nevím z tomu, jak to říct, ten tvar, ale to nevím. Ale potom padl jeden, který má mega ostrý ocas. Už jste ho kapku viděli, že jo? Ale to nevím. A je to je to tohle. Mega krásný, mně se teda samo o sobě mega líbí. Má tady takhle hezké. Dnes tam vidíte takové srdíčko. Je růžové, takže je úplně jináčí než tady ten. Ocásek má tady taky to. Prostě krásný. Takže takhle vypadají. Jo, mají tady takhle kytičku, blesk a srdíčko. Jdem na další věc. Další věc, OK, mi to takhle hezky přiletělo, děkuju. Další věc, která to dosáme na bok, jsou tady tyto. To se sbíralo v Albertu nebo v Bille, teď fakt nevím, ale vím, že je to hrozně moc starý, nebo není hrozně, ale chápeme, je to třeba tak 5 roků starý třeba. Můj nejoblíbenější byly 2, tady ten, protože Love je tak jakože miluji, jako chápeme to, nebo jak bych to řekla. A má tam takhle i srdíčko dělá. Tak, další můj oblíbený byl hodně tady ten, protože tady měl takhle tu. Jak se tomu taká říká, prostě chápeme se. A měl tady takhle i vykřičník. No. Takže jdeme si všechny ukázat. Takže první, který jsem nazbírala, nebo myslím si, že první, teď fakt nevím, byl, nebo prostě první, který tady máme, je tady tento. Je kapku počmrkaný, nevadí. Ten můžeme dát na bok. Další kapku podobný, nebo v té barvě, je tady tento. Je to holka, která má vlastní a má takovou tu masku. Další tedy tento Love. Tak, můžeme ho dát na bok. Další mega zajímavý, ten je úplně ze všech jinačí, je tady ten. Přijde, že taky, já nevím, jestli to holka nebo kluka, to je jedno, ale má tady takhle ruky, jakože ukazuje své svaly. Když tam vidíte. Zase tam hezky viděli. Nevím. A další je tady tento. Tento růžový. Jo, takhle. Další věc je hodně podobná, ale jeho dvojičku jsem ztratila. Bohužel, je mi to taky líto. Ale je to tady tohle. Je to hodně moc podobný. Kde to je? Tady to je.
je to tohle, to hodně podobné k tady těm. Jo, jak si můžete povšimnout, je to hodně podobné, ale nevím, je to prostě taká příšerka. To jsem měla 2, to si pamatuju. Jeden byl ještě zelený, ale ten se mi moc nelíbil. Oni mají také zajímavé povrchy. Jo, tady to vypadá jako magnet, ale já nevím, jestli to je magnet, ale asi ne. Není to magnet. Další a poslední věc, ty druhé, si necháme na jindy. Je tady tohle. Taká ta kačenka, nebo jak se tomu říká, že? Ale taky mi to takhle úplně nepojede, protože kopne se. Ale není to jen tak, protože tady tomu šla vyměnit hlava na žlutou, na modrou a tedy. Takhle jste to vždycky vyměnili a dali jste tam tady tu druhou hlavičku. Ukážu, že jsem se trefila. Jo. A měli jste tam takhle žlutou. Tak. To bylo z dnešního videjka vše. Snad se vám to líbilo. Budu takhle nějaké podobné videjka natáčet, ale zřejmě, že už to je 6 minut, tak už budeme tak 6 minutek zhruba. Takže rozbalili jsme, ukázali jsme si tady tyto příšerky. Dále, já nevím, jestli jsem ukázala tuhle. Ale neukázala, že jo? No to je jedno, ale jsem našla ještě tady tu jednu, já nevím, jestli jsem ji ukázala nebo ne. Potom jsme si rozbalili, nebo teda koukli jsme se na tady tyto. A potom na tady tu jednu příšerku. A potom na tady tyto kačenky, nebo jak se tomu říká. A jsou také kostůmky. Napište mi to, co se vám nejvíc líbilo s tím. A u příštího videjka. Bye!